Při ladění barvy bylo hlavně potřeba trefit tu správnou. Původní překážka v Pardálově výběhu bohužel přinesla i drobné nedostatky. Třeba trefit do míst, která měla zůstat nezasažena. Pomoz nám vyladit novou. Je na tobě, abys rozhodnul, jakým způsobem soutěžícím v Pardálově výběhu zatopíme. Co třeba, kdyby se ke správné barvě museli doplazit, zavření v pivním sudu a cestu by jim komplikoval retardér v podobě vyhazovače? Hlasuj a můžeš vyhrát jednu z 10 sad dárků od Pardála. A pokud se zúčastníš ladění i příští týden, získáš šanci vyhrát půl litr, vyladěný přesně pro tebe.